Dneska jsem pořádal svůj vlastní 100 hráčů event. Postavil jsem pro ně tuhle krásnou arénu, kde budu hráčům zadávat úkoly. Rozhodovat, kdo přežije a kdo dostane ban. Hráč, který úspěšně splní všechny úkoly a zůstane jako poslední, ten vyhraje 50 korun. Nechci nic spoilerovat, protože to bylo fakt nový. Ok, takže tady jsme, jo, a teď ty hráči, ty nemůžou přejít přes červenou lineu. Takže vítejte na eventu, kdo poslední opustí kruh, tento vyhrává 50 korun, jo. A i když si dotknete tady té červené vlny, tak dostanete ban. Máme tady, že jo, miliardy lidí, máme 55 lidí v postprodukci, který se jdou každý jeden pixel, že jo, takže i když se omylem něčeho dotknete, Samuraj je blízko, Samuraj je pixel od eliminace. Ale Danko, no. Dobré, tak co uděláme, Matíku? Nevím. Mám nápad. Tady máte tlačítko, jestli někdo bude chtít zmáčknout, tak stačí jenom vyjít a můžete ho zkusit zmáčknout, jo? No, nechcete někdo? Stačí jenom projít tady tu červenou čáru. A co tam je? To nevím. Ty vole, ale Samuraji? Vy jste blízko. No. Jste blízko. Tak počkej, tak já si dám komand. Tak jo, pokud chcete, můžete to někdo přijít a zkusit zmáčknout, kdo ví, co to udělá. OK, tak Matík vám už to tady krásně takhle menšil, ten kruh. Jo, tak jsme dobře nabejtili. No, ale furt je tady to tlačítko. Dávám tady poslední minutu na to zmáčknout tlačítko. 40 sekund, 40 sekund, chcete to někdo zmáčknout? Zářivý tlačítko, jo, dřevěný. Pojďte, obětuje se někdo? Ne. No, vypadá to tak. Nikdo, jo. Může v tom být třeba 100 korun, nebo 5000, chápete? Kdo ví, nebo třeba nová Tesla tam může být. Ne, Tesla ne, může tam být, ty vole, já nevím, třeba Lambo, kámo, chápeš? Chcete někdo zmáčknout? 1000 třeba korun, jo. No, stačí jenom takhle přejít. Samuraj je blízko. Posledních 10 sekund, zmáčkne to někdo? 3, 2, 1, OK. Tlačítko Okay, ničíme. Pod tlačítkem byl command block, kde dostanete 10 korun. Je mi líto, nikdo jste toho nevyužili. No nic. Mohli jste získat 10 korun, bohužel, nevyužili jste to, takže je mi líto. Takže příští nabídky už třeba můžete zkusit. Jděte si každý najít svoji dvojici. Každý si udělejte dvojici. Každý dvojice. A buďte u sebe. Pokud bude někde víc než 2 lidi, dostanete oba 2 ban. OK, Danko Granko Samuraj, Raxnička Tomáš, Miky Vazour. OK. Tady jsou 3. Tak jo, okay. Tak jo, máme dvojice. No, takže buďte u sebe po 2 jenom. No tak, OK, nice. Máte všichni stejný? Dobré, všichni máte stejný. Tak jo, máte dvojice. A teď v té dvojici, pokud se ty dvojice vzdálejou od sebe 2 bloky, tak automaticky oba 2 vypadnou. OK? Takže my vás budeme kontrolovat, věřte nám, že to uvidíme, takže dávejte si na nás pozor. OK, asi to vypadá tak, že Denísku na postel jděte, ale nemůžete se od sebe vzdálit 2 bloky od té dvojice, protože jestli se vzdálíte, tak oba 2 z té dvojice vypadnete. OK, chápete? Můžete tady to vybít třeba i celý týden, jo? Vaše dvojice půjde první. Jdete první na tento parkour, pojďte. Pokud se jakmile vypadnete z toho kruhu, automaticky vás zabiju. Takže doporučuji toto. No počkejte, chcete toto skákat? Dostanete tajnou odměnu, kterou vy nevíte. Chcete toto skákat? Hodně užitečnou odměnu vám řeknu. Jaké jsou nevýhody? No když oba 2 z té dvojce zemřete, tak oba 2 vypadáváte. Ale pokud třeba jeden zemře, ale ten druhý to dá, tak ho oživí. Takže rozhodněte se, je tady někdo, kdo by to chtěl? Nějaká dvojice, ať skáče. OK, nikdo nechce, ale věřte mi, že je tam fakt užitečná odměna. Jdu na to? Tak pojď. O, tak Samuraj je mrtvej. Tak Granko, musíš ho zachránit. Tak já pojď. Tady takhle ti to ulehčím. Teď je odsud a tobě. Pojď. Tak Granko, pojď, musíš zachránit svého týmy, to máš tady ledr, je to hodně dobrý. Pojď, máš tady žebřík, takže jestli to nedáš, tak nevím. Tak pojď. Dobře. Dal to. Dobře, gratuluju, oživuješ teda svýho parťáka. Pojď zpátky do hry. A vaše výhoda je, že už se nemusíte od sebe držet 2 bloky jako jediný. Takže už od sebe můžete vidět, jak daleko chcete, zatímco ostatní musí být furt u sebe na máčku. Můžeme jít? Jo, vy chcete? Vy dva chcete to zkusit? Tak pojďte. OK, tak dobře, tak pojďte. No, žebřík dám až na druhýho, tak pojďte. OK, i bez toho, Okay. Fiko, absolutní legenda. Dobrá, můžeš jít zpátky. No, já myslím, že bychom mohli udělat takovou taktiku. Co tady Samuraj dělá? Teda, Samuraj, co to tady?
která může být výhodná pro někoho. Tak jo, dámy a pánové, je tady to tlačítko, který má pod sebou command block, který něco udělá. Neřeknu vám co, ale může tam být něco dobrýho, takže rozhodněte, chce to někdo? Chce tam někdo jít? Já se kouknu, co tam Nechcete nikdo, jo? Budeme hlasovat, počkej. Okay. Teďka každý napište, buď ano nebo ne. Chcete zapnout PvPčko, jakože se budete moc hitovat, ano nebo ne, každý jednou. Jo, ne, ano. 1, 2. Ať rozhodne dropper, chcete, aby rozhodl dropper? Netflixák to nehlasoval. Netflixáku hlasuj. Nemůžu. Tak hlasuj, Davide. Možná se bere jako ano, takže zapínám PvPčko na další 2 minuty. Takže od teďka se můžete hitovat, ale nemusíte. A pamatujte, nemůžete se od sebe zdalovat více jak 2 bloky od toho teammate, kromě Danka, Ranka a Samura. Tak já to budu hlídat, jo. OK, no dobře, tak to nebude ještě počítat. OK, tak to je crazy. Ale tady, ty vole, fajn. OK, co se tady děje? Oh, Denísek. A máme tady už jenom 8 lidí, takže gratuluju, jste v top 8. Let's go. Jo, gratuluju. A Fiko na mě křičí, že chce výhodu, jo. Jo, tu výhodu. Tak mu něco dej, nevím co. Co bys si přál za výhodu? Jak má samuraj, OK, tak jo. A ostatní vám prodlužuju váš board, abyste se nemuseli úplně u sebe mačkat na 4 bloky. Místo 2 4. A Fiko, Netflixák a samuraj a Danko Kranko nemusou vůbec. Je tady button, ale pozor, počkejte, ještě ho nemačkejte. Rozhodněte se, jestli ho vážně chcete zmáčknout, protože tam může být i něco špatného, takže rozhodně popřemýšlejte a nezapomeňte, že rozhodujete za svoji dvojici, takže jestli chcete, můžete ho zmáčknout, jestli ne, tak ne. Je tady nějaký váš věc, já to zmáčknu, ok, chcete to zmáčknout? Ne, mě to nedá. Tak co, zmáčkne to někdo? Mějte na mysli, že tam může být třeba jako peněžní odměna, ale může tam být třeba i eliminace, jo? To nevím, jako je to náhodný, takže... Kdo to zmáčkl? Zmáčkl to Danko, Granko a Samuraj? Jo, podle mě to byl Netflixák. Je tady někdo, abyste se přiznali? Když se přiznáte, zachráníte svoji dvojici. Když to zmáčkl? Ano. OK lidi, Netflixák vypadl, ale přiznal se nám, takže zachránil svoji dvojici, takže Fiko furt žije, bohužel. A vám ruším nyní všem, že musíte být u sebe bloky. Už můžete být jakkoliv chcete a nemusíte být ani v dvojici. Barvičky, ajajajajaj. Tak jo, tak teďka hrajete bez partnerů, jo? Už jako nehrajete s teammatama. A všude kolem je červená, takže nezapomeňte, že furt nemůžete na červenou, jo? Můžete a dáme, jaká barva nevypadne, tak má ban, jo? Hejka, když Fiko skočí nikam jinam, tak může vyhrát on. Chcete být všichni tady, jo? Můžete všichni zemřít. Tak jo, poslední rozhodnutí už vás nepustím. Takže tady jsou 3 a tady je 5 lidí, OK. Každý kámo zmáčknem jednu, jo? Jo, tak pojď první. Tak jo. Zelená. OK, zelená je v chillu. A teď se rozhodne. A víte co, že jsem hodnej, tak tam dáme Diamond Block a to znamená, že vyhrajou všechny. Jste ready? Diamond Block! Dobré, no takže všichni vyhráváte, takže jdeme na druhý kolo asi, jakoby, no. Protože potřebujeme někoho eliminovat. A trochu se rozmístěte, ať jakoby nejste všude na jednom. Šup, další kolo, dělejte. Znova si vyberte, každý si znova vyberte. Tady jsou zase 5 lidí, tak jednoho náhodně teleportujeme. GG. Ne, portneme ho sem, ať si vybere a nemůžeš tam. Nemůžeš jít do, to je modré. Ať to vás tam není moc. Jdeme na třetí, poslední kolo. Nebo... dobře, Danko. Tak jo. No a teď to mezi modrou a zelenou. Ty kokos, tak to se bojím. Kalko, tak jak vypadne. Pojď na to. Zelená, jo, a tady všichni chcípnou. Okay, tak jo. 3, 2, 1. Zelená! Tak je mi líto, ale asi vás nezabanuju všechny. A nedáme to jako, že tu ty budou v chillu a tu ty budou znovu. Jo, tak jo. Takže... tak pojďte tu ty. Růžová a zelená můžete jít, jděte na postele, ale vy ještě ne. Musíte si ještě znova vybrat. A pozor, než choďte na červenou. Bum, první. Modrá žije! A teď je to mezi váma. Buď Raxnička nebo Miky. Růžová. Ale Miky bohužel vypadává, takže vás tady už nyní jenom 6. Každý si rozmístěte někam, protože někde se na random rozmístí na 5% objeví červená vlna. 95% bude grass block a 5% bude vlna. Stůjte, už se nehýbejte. Jste ready? Už se nehýbejte. 3, 2, 1, teď. OK, Danko, ty jsi to měl docela close. Danko. Byl tam? Já nevím, já jsem to neviděl. Myslíte, že tam byl? Hlasujte, byl tam? Ne. DK, to zvládneš pozory, ne. Já počkej, já se dokouknout. OK. Ne, tak oni hlasovali ne. Jo,
Když jsi tam byl, tak ho ušetřili, tak dobře. Pak v tom editu. Jdeme znova, neutíkej. Ani to nesnaž, Tomáš. 3, 2, 1. Dám 4%, protože se bojím. Teď. Vazour. Tak ten může přichytit. Ty seš větší polovinou tam, ale Vazour. Tak jo, máme tady osudný tlačítko, může tam být něco dobrýho, ale i něco špatného, takže je to někdo zmáčknout, je tady někdo zase? Minule to zemřel bohužel Netflixák, tak je tady někdo? Zmáčkne to někdo? Samuraj. Bohužel prohráváš, ale získáváš 4 koruny na rohlík. Je mi líto. F pro samuraje všichni. Udělejte si dvojce zase. Bude PvP. Je mi líto, ale praxnička proti Tomášovi. Fiko proti Grankovi. 2 zemřou a 2 přežijou. Ještě předtím se ale pozveme na pódium někoho, takže třeba Granka. Čau Granko, jak se cítíš? A komu fandíš, pokud by si nevyhrál ty? No samozřejmě Fildovi. OK, dobře, díky za rozhovor a přeju hodně štěstí. Tak Tomáše, toho jsme tady neměli ještě. Čau Tomáši. Dobrý den. Tak co, jak si věříš? Já nerad prostě bojuju proti svojí alianci, takže... Myslíš, že ti Raxnička porazí? Já nebudu předbížet. No. OK, a pokud bys tady měl být ty, komu fandíš? Jistě, že ženě. Co si myslíte? Okay, dobře. Nedáme tuto PvP? OK, tak dobře. Tak jo, to zní zajímavý. Matěk vám za chvilku dá výzbroj. Tak jo, vemte si svoji výzbroj z čestky. Jo, nice. Máte int charge, což znamená, že musíte se odpalit do vzduchu a my sem ho zabít, jo? Teď, můžete jít na to. Můžete se vystrčovat a můžete se aj zabíjet. Tak pojďte na to. OK, já hlídám hlavně tady ty, jo, Matíku. OK, tak tady už to bylo hodně blízko. A Raxnička. Stop fightu. Přestaňte se fightit, stop. A on má Fiko pořád plný. No to neubírá, no. Každý vyhoďte svůj armor. Vyhoďte svůj armor. Teď, můžete fightit. Sumo. Navíc byl start, takže. A je konec. Je mi líto. Je to poslední finále. Fiko versus Royal Tom. Dáme si moji oblíbenou hru. Dáme si Split or Steal. Víte, co je Split or Steal? Každý máte v čestce zelenou a červenou vlnu. Když dají oba dva zelenou vlnu, znamená to, že si výhru rozpolíte a každý dostáváte 25 korun. Pokud dá jeden zelenou a druhý červenou, znamená to, že ten, kdo dal červenou, získává celou výhru a takzvaně stealuje to druhýho hráče. Ale pozor, pokud dají oba dva steal, což je červená, tak oba dva nedostávají vůbec nic. Jdeme na to? Jste připraveni? 3, 2, 1, teď. Položte svůj výběr. Fiko, polož. Jdu odhalit výsledky. Ty vole. Jste připraveni? 3, 2, 1. A gratuluju, Tomáš, hnusně vyžral Fikovi všechny peníze. Takzvaně stealnul. Chytý tak o Tomáše, nečekal jsem to. Ale jako dívám se, že jsi zvěřil, že jste oba dva nedali to. Nespamujte Elka, bohužel je to hra. Takže Tomáš vyhrává 50 korun a k tomu samuraj 4 koruny na rohlík, aby jsem neřekl, že jo. A jo lidi, tohle bude všechno z tohohle eventu. Gratuluju Tomášovi, který stealnul peníze od Fika, což bylo trochu zajímavý. A pokud byste chtěli více takových eventů, tak se určitě napojte na Discord server, který máte na obrazovce a i v popisku, kde budou probíhat takový eventy další, i o více peněz a tedy. Všechno se dozvíte na Discordu, dejte like, odběr a všechny YouTube kanály Matíka, Fika a tedy najdete v popisku a čau. Pokud si pošli mu aspoň 10 korun. Jo, dobře. Jo. Takže 40 a 10 Fika.